Blatníky na NIX Z3. Vyplatí se vyrobit, nebo se to nevyplatí? Jak si je udělat? A fungují vůbec? Nejen tohle v dnešním videu. Jdem na to. Blatníky na NIX Z3 jsem se vlastně rozhodl vyrobit na základě toho, že jezdím každý den. A pokud někdo jezdí každý den, tak určitě znáte takový ten trouble, že třeba ráno je mírně mokrá silnice, nebo třeba mrholí, nebo něco podobného. A v tu chvíli samozřejmě člověku blatníky vadí, protože pokud třeba na prkně dojíždíte do práce jako já, tak nechcete dojíždět s mokrýma nohama, ne-li celým tělem. Takže jsem se rozhodl vytvořit si blatníčky na NIX Z3. A tohle je vlastně prototyp z 3D tisku, který jsem původně dělal. A tohle je konkrétně na přední část těch blatníků. A s tím, že přední část byla na výrobu paradoxně až jako extrémně jednoduchá, mi přijde, protože úhel nebo trefit úhel na těch předních kolech mi se vlastně povedlo hned na první dobrou, takže tohle v závěru žádná práce nebyla. Ale na ty zadní jsem jich vytvořil mnohem víc. Mám tu asi 5 designů, než jsem se jako trefil do toho správného. A tohle myslím ještě ten předchozí, který nefunguje, a tohle je ten finální, co funguje. Takže ano, strávil jsem s tím hromadu času, ale zároveň mimo jiné, že budete potřebovat tenhle díl, tak zásadní je získat tenhle díl. Jsou to blatníky od Meepa. A Meepo je vlastně kdysi dávno prodávalo v celém světě. Teď pokud si je budete chtít objednat hlavně v Evropě, tak narazíte na velký problém, protože Meepo rozdělilo svoje webové stránky na evropské a americké, takže to funguje v závěru docela vtipně. Vy přijdete na stránky Meepa, dáte meepo.com, ono vás to přesměruje na meepo.net, mám tušení, když jste v Evropě, a samozřejmě tahle ta součástka vám tam bude chybět. A já jsem naštěstí tyhle blatníky objednával ještě v době, kdy byly oficiálně dostupné na těch jejich nerozdělených webových stránkách, a pokud budete chtít tenhle ten blatníček získat, tak budete muset napsat na jejich mailovou adresu, napíšete jim něco ve smyslu měl jsem od vás blatníky, ty se mi rozbily, nebo něco v tom smyslu, a oni jsou vám schopni dokonce poslat jenom tenhle plastový díl. Sám jsem si s nima psal a mám ověřeno to, že není problém, aby to zaslali do Evropy buď z Ameriky nebo z Číny. Takže je to čistě o tom, kdo si co vykomunikuje. Pokud žijete v Americe nebo v ostatních zemích, máte to za mě asi jednodušší, protože tam ten produkt je prostě k dispozici. Můžete si ho objednat za nějakých přibližně, myslím si, $100, nejsem si teďka jistý, ale myslím si, že něco okolo $100 stály ty blatníky, včetně toho kitu na původní, teď tuším, že to bylo Hurricane a ten jejich City Rider nebo něco takového. Takže ty blatníky jsou vlastně univerzálnější, co se týče Meepo prken. Ovšem, vy potřebujete tohle hlavně získat na NIX Z3. A možná někoho napadne, jestli vůbec ty blatníky mají smysl, jestli se třeba neutrhnou nebo něco podobného. A tady je jedna důležitá věc. Samozřejmě tohle z 3D tisku je jenom prototyp. A i když to vytisknete z těch nejtvrdších materiálů, tak samozřejmě vibrace na elektrickém skateboardu jsou tak vysoké, že vám to praskne. Takže pokud někdo si to chce vyzkoušet, samozřejmě model vám dám k dispozici, problém to určitě nebude, ale z 3D tisku to určitě nedoporučuji. Může vám to vydržet tak možná půl jízdy, možná ani ne to. A proto je právě klíčové dostat tohle, což je karbonová verze vlastně toho držáku,
je to úplně to samé, akorát prostě vám to někde vyřízne z karbonu. Já jsem zvolil čínskou společnost na AliExpressu, někde tady vám takhle vyskočí obrázek, kterou tu společnost jsem si vybral. De facto jim jenom pošlete ty soubory, které máte k tomu 3D modelu a oni vám cca do 20 dnů, mluvíme o Evropě, a pošlou tenhle model nazpátek. Jak si můžete všimnout, já jsem si sem i nalepil takovouhle speciální vychytávku, protože jsem přišel na to, že samozřejmě mám doma Shred Lights a vzhledem tomu, že přední světla se za mě úplně Ace Decku nepovedly. Myslím si, že všichni, co viděli moji předchozí recenzi na Ace Deck, tak to byla jedna z výtek, která se mi právě nelíbila na Ace Decku Nix Z3, že ty přední světla jsou takové, oni jako rachtají, svítí tak nějak, jako jak si jim zrovna chce, relativně moc dlouho nevydrží a tak podobně. A já jsem právě takový jako jednoduchým modelem, opět jde o custom verzi vlastně držáku na Shred Light světla, tak jsem vlastně získal takovou funkcionalitu, že ty světla jsou mírně v úhlu, oni nejsou úplně, že by byly takhle rovně, vlastně tam neuvidíte takhle srovnané, ale uvidíte je takhle malinko dolů, což přináší samozřejmě mnoho benefitů. Za prvé, svítí to z větší výšky než ty původní světla, protože ty originál světla svítí hodně nízko, takže je to dost také jako nepraktické, protože i třeba, já nevím, 10 cm kopeček už se tváří v té tmě, jako kdyby tam prostě bylo bůh ví co. Kdežto tady vám to svítí trošku z vyššího úhlu a zároveň, a to je věc, kterou nemám rád, protože sám jsem řidič i auta, že když mi někdo takhle napřímo svítí do auta, tak jsem slepý asi tak ještě půl cesty, takže já jsem to dal mírně takhle nízko a ta funkcionalita těch světel samozřejmě zůstala úplně stejná, ale zároveň neosvětlujete, když jezdíte po silnici protijedoucí auta. Takže taková drobná věc, když by někdo chtěl ten model na Shred Light, samozřejmě bude součástí toho kitu všech těch modelů, které jsem si nastavil. A dozadu jsem vymyslel ještě jednu vychytávku. Potom na instalačním videu uvidíte, jak to vlastně celé funguje. A ta je samozřejmě i na ty Shred Light zadní. Opět jsou malinko zkosené, jsou takhle malinko dolů, aby nesvítily i při jízdě vlastně za mnou do toho auta přímo, protože ty Shred Lights jsou opravdu silné a i na ten nejnižší výkon dokážou kde koho osvětlit, takže to dost nepříjemná věc. A máme řešení. Takže shrnu to, potřebujete tohle od Meepa, to si objednejte, dostanete ode mě model tohodle, dostanete ode mě model tohodle, dostanete ode mě model zadního, všechno se stačí zpracovat, kouknout na instalační video a máte blatníky. Já jsem ty blatníky testoval už asi přibližně 14 dní, možná 3 týdny už s nima jezdím. Jezdím s tím opravdu skoro všude, snažím se jezdit i třeba po kočičích hlavách, nebo jezdím prostě po takových těch terénech, kdy by ty blatníky měly dostat jako zabrat a zkouším to, jestli opravdu třeba ty šrouby drží tak, jak mají držet a tak podobně. Oni samozřejmě držet budou, když se zajistíte Loctitem, takže v ideálním případě, pokud se chystáte ty blatníky tam mít delší dobu a nechcete je třeba sundavat při každé jízdě a nandavat jenom v případě toho, že bude pršet nebo něco podobného, tak v tu chvíli doporučuji zajistit ty šrouby Loctitem, protože ten Loctite vám opravdu jako vyřeší hromadu problémů. Myslím si, že všichni, co jezdí na e-skateu delší dobu, tak ví, že bez Loctiteu se de facto neposunete vůbec nikam. Ale na druhou stranu, pokud to plánujete sundovat, tak ten Loctite nedávejte. Drží to jako i bez toho. Já jsem to ty 3 týdny vlastně testoval bez Loctiteu. Drží to, nepovoluje se to, nepřijde mi jako, že by ty držáky na ty blatníky se nějak povolovaly. No, takže fungujou. To je asi jako jednoduchá odpověď. Teď vám sem dám instalační video a někde pod videem tak uvidíte i samostatné soubory, které si budete moct stáhnout. Budete tam mít v STL i ve STEP. STL, abyste si případně jenom vytiskli na tiskárně a vyzkoušeli si, jestli se vám to vůbec líbí a jestli to tam sedí tak, jak vy byste chtěli. A ty STEP soubory budete potřebovat na to, až to budete posílat někomu, kdo vám to bude vyřezávat na CNCčku, buď v Číně nebo nějaký známý, tak si celku jedno, protože ten vám z STL toho moc nevyřeže. Takže dostanete všechno, včetně tady těch držáčků, které stačí vytisknout na 3D tiskárně. Ty mám otestováno, že drží z 3D tiskárny. Použil jsem PTG ten materiál a drží to úplně v pohodě. Takže za mě oboustranná lepící páska, slepíte k sobě, nic víc není potřeba. A teď se podíváme na instalační video. Takže
jdem na to. Já si tady takhle z toho sundám to světýlko a věci, co k tomu budeme potřebovat, je samozřejmě tady to, aby jsme mohli sundat polo. Takže to je první věc. Druhou věc, co potřebujeme, je toto. To budeme potřebovat na tenhle ten klíč. Takže potřebujeme tohle. A následně potřebujeme 2 imbusy. Potřebujeme 4 a potřebujeme 5. Tak, první věc, co uděláme, je odmontujeme kolo. Takže normálně povolíme kolo. Ideálně si podepřeme tohle, protože se to líp dělá. Vezmeme tu 4, teda 5 a sundáme tyhle ty 2 šrouby. Tak, tyhle 2 šrouby, to je důležitá věc, tak se musí nahradit delším šroubem. Je potřeba, aby byly o kousek delší, než jsou ty stávající. Takže je potřeba, aby byly delší. A druhá věc, která je důležitá, je ta, že tam musí být podložka, protože bez té podložky to nebude ono. Takže musí tam mít podložka. Tak. Ty šrouby potřebujeme 2. Takže nahradíme oba 2 šrouby normálně s podložkama. Věc, kterou uděláme, je to, že vezmeme ten držák, nasune se takhle, on tam jako drží i sám, takže člověk nemusí nic řešit. Vezmu ten šroub s tou podložkou a zadělám ho do těch děr. Vezmu zase ten imbus a normálně to dotočím. Dotáhnu. Tak. A teď důležitá věc. Protože všechno, co jsem neřekl, je to, že potřebujeme tady ty blatníky od MIPA, které samozřejmě na to skvěle sedí. Ale protože by nesedělo kolo, tak je třeba, aby to bylo malinko jako od toho odsazené. Takže my vezmeme tady ty podložky, 25 mm, zašroubujeme do toho, i druhou, tak, dotáhneme je tím imbusem, tak, vezmeme ten blatníček a vezmeme si šrouby další, to jsou M4 a s podložkou. Takže ty potřebujeme zase 2. Vezmu, našroubuju, vezmu podložku a našroubuju. Tak. Vezmu 4 imbus, dotáhnu, a můžu nasadit zpátky kolo. Tak. Tady zajímavý detail, je důležité nalepit si tam kousek lepenky,
který tam ze základu není, protože tam na motoru, tady na motoru jsou kabely a když to člověk na to přidělá sem, tak přesně ta lepenka tady kryje to, aby se neníčily ty motory a bylo to všechno v pořádku a nebylo to otlačené, takže toto je důležitá věc, která tam musí být. A věci, co k tomu budeme potřebovat, jsou tady 30 mm ty nesmysle a budeme k tomu potřebovat tenhle, dva delší, dva kratší a s podložkama 4. Tady jsou ty delší. Tenhle je tady. A tu, tady v té části, jsou ty kratší. Opět jsem na to vymyslel takovouhle vychytávku. Je to vymyšlené tak, aby tam šlo zasadit tohle. A celé je to nasazené tady na tom díle. Což je nasazeno vlastně na tomhletom. Je to jenom takhle vsunuté do těch děr. Takže to potom drží a to pak ukážu. Tak. První, co se udělá, je, že se zasune tenhle kabel dovnitř víc. Vezme se podložka s tím, dá se sem do té díry a zasune se. Což je tenhle šroub. Tak, druhý, opět s podložkou, je tenhle šroub. A dotáhnu imbusem. Pak se vezme ten blatník, vezmu se ty sloupky, druhý sloupek, vezmu se imbus, může se vzít tohle a takhle se to nasune. Tak, pak vezmeme tady ten s tou vložkou a vrítí se. Druhý s tou vložkou. Táhneme. A ten kabel můžeme vytáhnout zpátky. No a to by bylo všechno. Pokud se vám tohle video líbilo a samozřejmě se vám líbily i moje blatníky, tak budu rád, když mi dáte odběr, like nebo budete sdílet tohle video, protože ty blatníky mi dali docela dost práce a myslím si, že je fajn to sdílet s ostatními jezdci Ace Decku. Takže mějte se fajn a uvidíme se zase příště u dalšího videa. Čus.